Obáváš se i toho, že tahle doba, kterou máme za sebou, covidová, mám na mysli, zase vymítí několik talentovaných sportovců, že přijde zkrátka doba, kdy bude nedostatek talentů nejenom ve fotbale, ale obecně ve sportu? Tak u nás v České republice se to jako blíží, protože my jsme jedna z mála zemí, kde sport prostě je na podpoře státu na minimální úrovni, takže prostě tady stát nedělá nic pro to, aby sportovcům, potažmo dětem pomáhali v jakýchkoliv sportu se rozvíjet, protože naše sportovní infrastruktura je na úrovni 80. let, výjima některých výjimek, výjima některých sportů, a prostě dokavať my jako společnost nebudeme podporovat ty děti v tom sportu, tak samozřejmě ty talenti za chvilku přestanou chybět ve všech sportech. Ale zase na druhou stranu, já to jako nechápu, ty máš blízko jako k tenisu, tak jako my furt ty tenisty jako rodíme a já nevím, kde se jako berou. Hlavně holky. Hlavně holky. A to je jako klobouk dolů v té obrovské konkurenci, že se pořád jako rodí. Ale když se zase podíváme, tak tenis má díky pár šikovným lidem, který tady byli, máme skoro nejlepší zázemí v těch sportech. Mají skoro zázemí jako jsou v zahraničí, jako jsou ve Španělsku. My se asi jako k Americe nikdy nedocílíme, ale to zázemí pro ty tenisty prostě tady je. Zázemí pro hokejisty, nevím, těch hal není tolik, jako když každýho poslouchám, že děti chodí trénovat v 6 ráno, v 5 ráno, tak to mi přijde úplně ujetý na hlavu, jako, protože pak nevím, kdy ty děti mají spát, odpočívat, kdy se mají najíst. A když se podíváte na to, kam se dostává fotbal na okresech, na krajích, jako na kterých hřištích hrajou, a dojedete za hranice do Rakouska, do Německa, dneska už i do Polska, jako dneska už i do Slovenska, dneska už do Chorvatska, jak tam prostě se staví ty hřiště. Na těch hřištích samozřejmě hrajou ty dospělí, na těch hřištích samozřejmě hrajou ty profesionálové, ale oni na ní můžou hrát i ty děti ze těch škol a ze všech možných institucí, ale tady se prostě na nás na to kašle. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.